Takže dobrý večer. Jmenuji se Jiren Kraus, momentálně diplomuju na Vysoké škole umělecko-průmyslové. Toto je moje diplomka, takže je taková polorozdělaná. Vlastně to vyvrcholení přijde za 14 dní. Takže tohle máte takový jako předkrm a doufám, že se přijdete podívat. Tak a jo, ještě ta prezentace je z ledna, protože probíhala vlastně rozpracovaná z diplomové práce a je to obohacené o nejnovější stav, ale vlastně nechci vám záměrně ukazovat jakoby výsledky. Tak Plzeň, všichni znáte, že jo, jste místňáci. Já teda nejsem z Plzně, jo, takže kdyby něco nesouhlasilo, tak mě okřičte nebo něco řekněte. Je takový specifikum, že se nazývá ostrovní nádraží, to znamená, že ta budova nádraží je uprostřed kolejiště, vytváří ostrov a kolem toho je moře kolejí. To je velmi specifické pro německé oblasti. Tak první část jsou analýzy, vlastně problémy, které jsou v této části města dnes. Tak urbanismus, ještě jenom k té prezentaci, ona je záměrně vyhrocená, někteří architekti se bouřlivě ozývali. Nicméně vždycky tam je prostě pojem a nějaká definice. Urbanismus definuje jako chaos, naprosto tam chybí jakákoliv nějaká spojitost, páteř, tam není, postrádá to vlastně smysl. Teďka se zbořilo, že to divadlo Miroslava Horníčka, to byla taková pecka a to vidíte jakoby na tom obrázku, to nádraží, nebo celá ta oblast se nachází mezi jasně definovanými celky. Že, tady vidíme ten nukleus toho starého města 19. století, že jo, Petrohrad 19. století, industriální oblasti, jsou to jakoby jasně pevně dané věci a tohle je uprostřed a není to vůbec jakoby definovaný. Autobusové nádraží, jak už Tereza říkala, je tady, už se to dlouhodobě řeší. Vlastně nádraží bylo postavené v roce, myslím, že 77, nějak koncem 70. let. Bylo to pod vlivem nebo pod lobby Škodovky, která vlastně to autobusové nádraží tam dopravovalo ty dělníky. Údajně ve Škodovce pracovalo dřív 30 tisíc lidí, dneska tam je ani ne 3 tisíce, takže vlastně to nádraží na tom místě vůbec nemá žádný smysl. Obchodní dům, teďka už je taková jakoby citlivý téma, můžete se ozvat, tady to bude asi takový jakoby drsný, nicméně hrozba. Když jsem to ukazoval panu Koudskému, který vám tady vyhrál urbanismus a bude vám tady dělat urbanismus Plzně, tak se úplně jako bouřil, jakože co to je hrozba, že to vlastně obchodní dům v tom městě není hrozba. Jakoby není, ale můj názor na to je, že tento obchodní dům v této oblasti za těchto okolností je tady hrozba. Proč je tam 34 tisíc metrů čtverečních obchodů? To je úplně šílený. 650 parkovacích míst. To je úplně strašlivý. K tomu ještě, vlastně jakoby celý ten koncept toho obchodního domu, pardon, jestli jste někdo pro nebo proti, jo, tohle, já nejsem Plzeňák, jsem... To je hrozně, jo, a srovnáte se, jo, tady máte blok domů, to je prostě, že jo, na tom, jak se to jmenuje, Petrohrad, jo. Si vezmete tady blok domů, tak tady máte 1, 2, 3, 4 bloky domů, jo. Úplně ohromná, jakoby, ohromný objekt. A vlastně celý ten koncept je to jenom dáno na okraj toho jakoby historického centra. Vlastně dneska už v Plzni existuje takový obchodní centrum, je to nějaká ta plaza, která je už zavedená, prostě tržejí se tam velký peníze a jediný, vlastně i celý ten trh tady těch obchodních domů je dost konkurenčně, tady hrozně moc obchodních domů a jak konkurovat už existujícímu obchodnímu domu je udělat ho ještě větší, ještě bohatší, ještě zábavnější, víc parkovacích míst. Takže to je vlastně celý ten koncept. Můžeme třeba se o tom pobavit později, jo. Teďka další prekérka je prostě ta doprava. Tady vidíme 25 až 40 tisíc automobilů za den, tady 15 až 20 tisíc automobilů za den. Vlastně to celé tu situaci zhoršuje, protože už takhle ostrovní nádraží je ještě více odděleno, ještě více stává ostrovem, protože to odkrajuje ta doprava. Jo. Ještě tady je taková jakoby... specifická věc, že vlastně jediný přístup do toho nádraží, to ještě uvidíte později, je přes tenhle ten krček a vlastně v tomhle krčku jezdí těch,
je to víc teda než těch 15 tisíc, je to zhruba 16 až 25 tisíc aut denně v tímhle tím, že? Takže to, ta vysoká hustota dopravy je problémem tohleto místa. Teďka MHD, tohle je mapa jakoby všech MHD dohromady. Plzeň jako jedna z mála měst na světě má nejvíce diverzifikovanou městskou hromadnou dopravu, to znamená, že tady máte prostě trolejbusy, autobusy, tramvaje, prostě regionální autobusy, pak tady máte i železnice. Je to úplně skvělý a fakt jako já teda nejsem Plzeňák, ale myslím si, že to funguje. Nicméně problémem je, že ty zastávky jsou hrozně daleko. Tohle to jsou vzdálenosti 250 metrů, což znamená necelých 10 minut chůze. A vidíte, tady je nádraží, že vždycky to nádraží je jakoby na konci. Jo. S tím ještě, že když tady jsou ty úplně šílený podchody, takže vlastně třeba specifikum Plzně je, že nádraží vede přes náměstí. Že jo. To nemá skoro žádný město jakoby v Čechách. Máte tu tradici, držíte si to tady. Takže já z náměstí dojedu k nádraží třeba za 4-5 minut. Ale pak z té samotné zastávky na to nádraží jdu třeba 10 minut, jo, když mám prostě velký kufr, to je úplně šílený. A vlastně jakoby standardem, a to je špatný, že? My si nemáme zvykat na špatné věci. Vlastně standardem západní Evropy je přivést tu dopravu veřejnou co nejblíže do toho areálu. Dokonce v Německu třeba tramvaj zajíždí jakoby přímo do toho nádraží, že to je na stejném peronu jako ty vlaky. Jo. Takže jakoby, že tohle je ten problém. Když jedeme teda další, tak tady vidíme samotný, že tady je ta tramvaj, to staví tady, to je úplně jako, že jo, a ty podchody na fuj table. Další, tady máme trolejbusy, docházková vzdálenost, že 250 metrů staví tady, nebo až pak tady. Další, prosím, autobusy, je to vlastně všechno to stejný, jo. Další, pak, tohle je vlastně takový historický relikt, nebo dědictví z historie, je tam hrozně moc kolejí. Je to prostě úplně 21-29, že jo, tohle je vidět a přitom vlastně kolejí funguje třeba 6, jo. Ten systém, vlastně to dělaný z historie, kdy se tady nechávali vlaky, to už vůbec dneska nefunguje, protože dneska České dráhy mají systém projížďkový, to znamená, že vlak začíná v Praze a jede až někam do Písku, takže třeba tady v Plzni vůbec nestaví, jenom projede kolem. Takže tyhle ty hory kolejí jsou úplně k ničemu. A stejně, kdyby jo, chtěli tady odstavovat vlaky, jako když jsem se bavil s lidmi z Českých drah, říkají, jo, tady musíme stavit vlaky, tak přitom jakoby tady, že jo, na severovýchodě je úplně ohromný nějaké nádraží a s depem a tady, že jo, tam je seřazovací nádraží, jo, takže pokud je tady, pokud existuje potřeba ty vlaky, tak jsou i jiné možnosti. Další, prosím. A tohle už jsem, zmiňoval, tohle je celý nádražní areál a jediný přístup, no to je prostě špatný. Další, prosím, přebytek okolních budov. Tady vidíme, jakoby, kolik nádražních budov tam je, k tomu není co dodávat. Teďka vám ukážu myšlenkový proud, jak se ubírám. A ty úplně výsledky, na to si musíte přijít na výstavu do Prahy. Takže oproti chaosu snažím se nastolit řád, snažím se to město definovat, to město vždycky bylo spojnicí historického centra nebo tohle, z této části s tím nádražím, jo? Tak orientace v té části musí být jasná, jednoduchá, když cestuju z nádraží do města, musím jasně vědět, kudy jdu. Musí to být jasně přehledné a dobře udělané, prosím. Autobusové nádraží, to téma přesouvání. Přesouvám autobusové nádraží co nejblíže tomu vlakovému a zde je přímo za něj. Obchodní dům, v této oblasti obchodní dům je hrozba a v této může být potřeba. Proč? A myslím si, že takový ten styl italského nádraží, když máte podchody a tam jsou obchody. Myslím, že to je žádoucí. Proč? Protože vlastně chtěl bych dosáhnout spolupráce veřejného a soukromého sektoru. Vzájemně se to obohacuje a celý ten systém jakoby na tom vydělá. Jo? Tady už jsou
tady už je doprava, vlastně tu to dopravní přetížení se řeší tak, že se tam dělají okruhy, které mají jinou dopravní zatíženost. Červené jsou vysoce zátěžové, to žluté je méně zatížené. Prokopávám tady druhý podjezd pod kolejmi, stejně jako je tenhle ten první, tak je tady i druhý. Tím se tady vytváří kruh, po kterém jezdí doprava, mezi tím je staré vlakové nádrží, zatím je autobusové a tady ještě dávám jednosměrku, takže z 20 000 aut denně se stávají 10 000 aut denně. MHD, díky novému okruhu se MHD dostává na samotný okraj nádražního areálu. Když je tady silnice zjednosměrněna, to znamená, že místo těch dvou pruhů používám jenom jeden a ten druhý může být využit pro zastávky MHD. Zde zastávky, ze zastávky funguje to. Redukce kolejí, tomu není co dodávat. A přístupy už nebude pouze přístup z téhle strany, ale naprosto ze všech a vlastně celý nádraží se stává průchodným. A tady jenom taková skica, a jenom pro přehled, co se s tím děje, tohle je vlastně dnešní stav. Prosím další, tady jsem protáhl to náměstí, historické náměstí dozadu, vlastně další přes semestr, jsem tam další zkoušel nějaké hmoty, ještě další. Ale když se vrátím teďka zase zpátky, takže vlastně dneska je toto řešení, kdy tady mám nádraží a tady vykopávám příkop na stejné úrovni, zde vzadu bude podjezd stejně jako zde vepředu a v těchto místech bude autobusové nádraží. Další. Mám tady jenom, jak to zhruba bude fungovat. A tady vlastně budou všude obchodní pasáže, takže když budete těmi podchody, tak nebudou zaplivané, nebudou tam ty špinavé kachličky, ale budou tam butiky, vlastně hala, nová odbavovací hala, společná pro vlaky, autobusy, autobusové nádraží. Tady bude takový menší mrakodrap pro kanceláře a tak dále. Přijďte se podívat na Umprumku. Děkuju. Jarine, kdy se to bude realizovat? To fakt nevím, no, ale nevím. A konzultoval jsi to s někým z Plzně, například z Útvaru koncepce rozvoje a podobně? Jako vycházel jsi třeba i z jejich nějakých zadání, požadavků, připomínek? No, vlastně, jakoby částečně jsem vycházel z podmínek města nebo zadání města, protože město chce přesouvat autobusové nádraží, dokonce dneska existují tři varianty, z toho vítězí nějaká hořejší varianta, kde autobusové nádraží bude na výši jakoby koleje, akorát autobusové nádraží se nedává za, ale dává se vedle. Já vlastně to dávám za, protože ty pozemky se můžou prodat a ty budou financovat další, jakoby, další rekonstrukci toho nádraží a okolí. Přesně tak. Tak ještě město chystá podchody vlastně vykopat pod těmi kolejmi, protože je to hrozně velká bariéra, jo? Takže město chce financovat z vlastních prostředků ty podkopy, ale já se obávám toho, že pokud tam nebudou ty obchody, tak tam bude ten jeden současný, který už se zrovna kope, že jo, tou hlavní halou a má tam být ještě další vzadu, jo, ale bude to fakt jako nebezpečný v 10 večer jít tam nějakým podchodem, který že nikdo tam nebude, bude tam tma a myslím si, že jakoby, a jako to město má dobrý nápady, ale jakoby to provedení, který se chystá, bude velmi špatný. No. A co Igor Kovačevič, jako druhý z vítězů urbanistických soutěže pro Plzeň, který se taky podílejí na novém územním plánu pro Plzeň? No, a díval jsem se na ty výsledky, studoval jsem je, ale většinou tyhle ty nádraží a většinou staví to autobusové nádraží vedle. Jo. A to moje řešení je právě jiné tím, že se dává za, plus já tam hodně řeším dopravu. Já prostě tohle to řeším už rok. Jo. A přeci jenom urbanistická soutěž je spíš nějaký koncept toho města. A já jakoby to město chápu, ale mě zajímá vyloženě tohleto a myslím si, že dopravně řeším to s panem Žižkovským, což je jako jeden z největších odborníků v Čechách, takže ta doprava je jako fakt jako zajímavě vyřešená. Jo.